Mateřská škola v Moravskoslezské Bystřici se díky podpoře z integrovaného regionálního operačního programu dočkala výstavby nové budovy. Ta má kapacitu 48 míst, určených i pro děti mladší 3 let věku. Program podpořil výstavbu částkou přesahující 17 milionů korun. Mateřská škola byla původně rozdělena do dvou budov. Jedna z nich byla přitom vzdálená téměř 2 kilometry od hlavního zázemí školky. Budova navíc neodpovídala dobrému technickému ani hygienickému stavu. To bylo prakticky alokované pracoviště úplně v jiné destinaci naší obce a dokážete si živě představit prostě tu logistiku, která byla velice, velice náročná. My jsme rádi, protože teď máme vše v jednom. Nová budova vznikla na pozemku města. Kromě dvou nových tříd poskytuje také zázemí pro učitele, prostor pro uskladnění lehátek, místo pro výdej jídla a zázemí pro technický provoz a hygienu. Na pozemku vzniklo také nové hřiště, prostor pro environmentální výchovu, chodník a parkoviště. Tady v této školce jsou dvě třídy, každé 24 děti, čili celková kapacita této školky je 48 dětí. Je to prostor, který je prostě velký, pro ty děti ideální prostředí. Myslím, že rodiče jsou taky rádi, že si to pochvalují, že tady vlastně přibyl nějaký prostor, kde děti mohou navštěvovat mateřskou školu a líbí se jim to.